Já jsem Josef Pacula a jsem software vývojář ve firmě Simpress. Firma Simpress vlastní více než 20 e-commerce značek, které nabízejí customizované předměty online. Příkladem jsou vizitky, plakáty, oblečení s potiskem a mnohé další. Cílem firmy je nabízet tyto výrobky za velkoobchodní ceny i při nejmenších objednávkách. Za poslední rok Simpress doručil více než 30 milionů objednávek více než 17 milionům zákazníkům. Toho dosahujeme optimalizací všech procesů, od plánování výroby přes samotný tisk až po logistiku. Simpress Technology dodává software, který tohle všechno umožňuje. Software, který vyvíjíme, je psaný převážně v Node.js, v Reactu a běží na AWS. To, že náš software je zapojený do celého životního cyklu objednávek, vyžaduje, aby byl napsán velice robustně a aby byl minimální počet výpadků. Co mně se osobně ve firmě líbí, je, že jednotlivé týmy získávají velkou autonomii a velkou zodpovědnost v tom, jak věci děláme, takže většinu architektonických, technologických a infrastrukturních rozhodnutí si děláme sami. JOpen Space jsme se rozhodli podpořit, protože se nám líbí, že lidi, kteří se účastní, investují vlastní čas a musí si sami připravit přednášku. Takže to vlastně ve finále tvoří velice zajímavý mix lidí.